Jak vznikl Michigan Goal? Rok 1996. Univerzitní hokejové playoff. Mike Leck dostává puk za branku. Vteřina rozhodování. Na konní hokejku nabere puk na čepel a zavěsí ho pod horní tyčku. Brankář se ani nestačí otočit. Publikum šílí. Ale tohle nebyl jenom moment geniality. Leck tenhle trik trénoval měsíce. Inspiroval ho spoluhráč Bill Armstrong, který mu ukázal, jak zvednout puk. A na trénincích to zkoušeli pořád. Nejdřív to byla jenom taková hračka na trénincích, ale Leck měl v hlavě jediný cíl. Zkusit to i v zápase. No a pak přišel ten osudný moment. Čtvrtfinále proti Minnesotě. Druhá třetina. Stav 2-2 a šance na nesmrtelnost. Jeden pohyb a hokej se změnil navždy. It's a goal. Watch this. Oh, he just reaches around at the top. Put it in. Unbelievable. That's something you do in practice. That's something you Michigan nakonec vyhrál 4-3 a nakonec to celé i vyhrál. Video nakonec obletělo celý svět a Michigan Goal se tak stal nedílnou součástí hry.